na to vlastně můžou. Neumím, tohle to malý nakopnout. Na co bys to nakopával? Já to neskoušel. Na co bys to nakopával, že to proběhneš rovně? Jdu z boku, vole, ne na to. Normálně... Umetru, když jsem se pěkně nakopnul. No, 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 co bys jí nakopával, nakopnu tě, když budeš spory, vole. Normálně to proběhne na pokřičky z toho. To bylo, tady jsi byl zvyklý, když jsme šlačili za všema, tak jsi měl prostý prkínka. No, 2 cm. Když jsme na vojnu a tam jsi měl 20. Ty vole, ta jsi nešák si na ten panel, to bylo z panelu. To bylo zajít, no. Ty jsi nepřišák. My jsme měli z panelu, vole. 20, zajít. 20. My jsme měli panel a na to jsi nepřišák, ty vole. To bylo přiběh. Tohle bylo dobré na koně. A je to. To mě bylo jedno. Já ji beru úplně jinak. Já ti ji vemu při duchy a vemu tě z místa. Já ji nemusím přeběhnout k ní, ale pokud... Já si k ní stoupnu a vemu tě z místa. Co? Ale tohle malo, nevím, jak na ní mám jít. Ale byli jsme fučení na... Ale ten rozběh tam není, ne. Jo, Měli jsme Baranecký ve třetíku fučíku, jsme měli Baranecký ten, vole. Budlíku, tak, nechal, a tam měli, vole, kluci, vlastně těch 16 bylo. A běhali jsme ten. A měli problém to přeskočit, a pan, pojďte vypít tom cíva. Jak jsem si tam stoup před tu bariéru, takhle jsem dal ruce, tak tam všichni skákali. Já jsem to vzal a z místa jsem jí přeskočil. A dneska ti přeskočím taky z místa. No, já ale... nemusím mít žádný rozběh na to. Musím tam mít to, co jsem... Já nebudeš vyjít, no. Koho slavit?